Takže bych vám ukázal, že jsem dobrý. Koukej, jo. Tady se vzdali. Tady jsem byl první, měl jsem 22 kg, 6 smrtí a 1 asist. Tady se vzdali. Tady jsem byl druhý z našeho týmu. 26 kg, 17 smrtí, ale 7 asistů. A rank upnu. Měl se to počítač, co? Čiže dobrý, příliš. Jak to máte 4. A tady na téhle hře. A na CSku to nefunguje. Na CSku to nefunguje. U mě taky dobrý hit. Toho mám tady dobrý, ale já jsem nic. Yes, I will go to a... No. Já jim to zvládám, ale vím, co děláme. Jim to zavádám, se to chtěl. Takže... Telefon, abilitka. První abilitka je oko, pak je healy a pak je rychlý a pak je ultimátka. Dal jsem 26 flow, 104 jsem měl zavěřil. Takže u Omena první abilitka je teleport. Pak je flash, jakoby, pak jsou 2 smoky. U Mixe je heal nebo stun, combat steam a smoke. U Phoenix je zeď, molotov a flash je 2. Musím se klikat. No, to je to. On se healuje Phoenix, když vstoupí do jeho ohně. A je super špatný. Já mám zatím jakoby 1 kill. Ten mix to dá. Nevím, skiptej talent. Takhle, a to nevadí. První kolo vždycky začne s pistolkou, s klasikou. Protože pak můžu koupit takhle full žvitonka. Ještě do zasutří se, pak budu mít 1700. Je to oko, to flashuje. Když zabiju, tak si můžu vzít Ečko, to je heal, anebo Ečko, to je to rychlé, nebo to použiju. Jo, to je riskantní, no to jsem dělat neměl, ale respektive to umela, protože mi jsme nejde. Tak, to jsou banky. Felixe, nice, tak to jsou určitě. No tam mix ještě. Ten mix. Si nekoupil ten solo nic. Dobrý. Začátek jako já pak tam jsem ten replay a uvidíte, že já být dobrý, jo. Já na videu být tak špatný, že jo a já chci koupit Battle Pass. Čučte. Třeba má taky Battle Pass, jo. Ale on má jako je ale nikdo nejde.
Dobrý, takže teď jsem si vzal tu návyšel. Někde tam jsem bral. Našla jsem si vybrat nevím. Tady se mám. Dobrý. Ještě nevím, jak se tu kameru je špatnou. Že vidíte, že to špatné není, že používám kameru. Někdy jo, ale tam dám ten replay pak. Takže co tam dáme, že se to bude. Zkusím šerif co to bude dobrý. Jo. No, technici. Tak tady Cčka není ještě. A může, jak mi může vědět, kde jsme na chodě. No, to nejde. Teďka dole? Nice. Má se až tady požoutne. Nice.
Jo, děkuji. Kdyby to tak bylo. A prostě nekecám, že jsem proč bych měl být AFK. Jak budu AFK? To je znepakování týmu. Tak mi dívejte tam sám, já jsem neudělal zvuk. To je moc rychle. Je moc rychle. Ale rychle něco uděláme. To je věc. Čau. Ještě skvělé. Right, change. Take the heal from the wall. Ale já jsem shiftoval, to jste viděli, jako to je žádný takový, že ty jsi nešiftoval. Ty jsi nešiftoval. Já shiftoval to, když ty koukal na shift. Tak postavím okličku. To bych asi neudělal. Já udělal co chtěl. Je dost unavený. První jednoduchý, já zkusím, ale mám plnou značku. A tak mám, ale jakoby, a to zkusím. Ale vy jste říkali, dejte mi do komentářů pak čo, protože já, ne, že bych se nudil ve vám, ale není to pravý ořechový. Hraju sám, tak se nudím, což nevím co dělat, takže nějak dobrý, no. Teď dělám to vím.
A když víc teleportování. Jak si opíká, ale Rejno. A pětku, už se lepší. Předtím jsem měl na 22, nebo 26. No pak ještě jednou ukážu. Jestli jste to skipli, tak máte blbý, protože vám to ukážu ještě jednou. Ale jenom... Nevím, co mám dělat. Ne, fakt ne. Já ji neviděl. A ona mě taky ne, možná. Jí napíšu, co je z ní. Já nevím. Já si to... Wow. Digga-dagga-do. Nice. I don't know. Počkej. No. Vidím. Yeah. A? Já to nestihl. A to je jedno. Super. Triple kill, si to neviděli. Triple kill, co? Dali mi sice 30 a 30, ale já jim dal 200, 160 a 240, takže co pak? Ještě někdo chce něco říkat? Kurva, no, ale jsem šlo. Ne. Forty, minus 40, nice. 40, mohl být aspoň asistent. Nic neříkám.
CSku mají tak hezký animace, ty tohle jakoby Deagle, ten Deagle má. V CSku má aspoň tak hezký animace, ale tady, to vám ukážu. Tohle má taky tohle je, já nevím, co to je, já jsem to nikdy nehrál. To v CSku, co to je? No, jo, to je hodně normální, jakoby, zřejmě ale tohle už, tohle, jakoby, tak, ne. A já vám ukážu fakt ty to, a já bych měl dělat nějaký challenge taky. Mám jedno vymyšleno, ale nevím, jestli se vám bude líbit. Že bych musel dát s každou zbraní, jakoby s těmahle všema zbraněma, zbraněma kill jeden aspoň. Minimálně jeden. Vím, že Ghost a ani Ghost nebude problém. Jako všechny zbraně nebudou problém až na šerifa. A banditu možná. A Frenzy. A ještě jednou, ale jinak. Jak to bude dobrý. A já mám takovou taktiku, když na začátku tohle freeze, když na začátku toho kola, jako začátku hry nic nekoupíte, budete mít pak ve třetím nebo až ve druhém kole na operátor. Jo, třeba jasný. Tak jako. Nemůžeme soudit, jestli mají cheaty nebo. Co by ho viděla, tak to nemá. Jo. A dobrý. Takže je to. To říkat nebudu. Nebo mám? Vidí, podívejte se na skóre. A jak to napsal? TikToky. Go. Not to A. Tak to je problém. To je problém, já neměl na jinou zbraň. A s tím ghostem mám mířit výš. To je jedno. Takže já nevím, jak. Protože
Spike. Kuramıyorsun. Please. Oh. You have the spike, I'm joking. Prostě, jasně, že ji nemůžu zabít, že jo. To je v pohodě. Že ji zabít nemůžu, protože to nepotřebuju ten kill. To nepotřebuju. A ten, co jim má, je trošku divnej, protože jakoby Kapka možná šítra poprvé, jakoby. A to nevím. I might be... Ne. Co tam, jakoby. No, tady. Telefon, ne? Ten třetí to není špatný. Jak jsem mi dal pist, já ji dal do hlavy. Landa. Takže, accessem, chci se zeptat na jednu věc. Vymyslete prosím jednu, každý nějakou challenge, jo, a já si přečtu pak komentáře, jestli budou zaplý teda. A pak pokusím. A já ji zkusím splnit, jestli to bude, protože některý jsou fakt nesplnitelný pro mě. To má zve tady nahoře, ne? A? Jak jsem kokot. To se neříká, že jo? Se neříká. Nice. Jako dal jsem si triple kill. Já jsem minulou hru, jak jsem hrál, si málem dal ace. A měl jsem 4 za 5 kg. Jo, proč jsem tam to nemohl proč jsem tam to nenatáčel. Natáčím si na ty špatné hry. Počkej, já tam ti dám křečka. Ja.
No, tak abych na to nemohl. One enemy remaining. Feeling sight. Last player standing. Kokosák. Kokosák. Takže ty částky to mi na tuhle feru stačí, takže. Takže jo. Ale máte tam truf. Máte to tam, že... Jaj, on to diffusne. On to diffusne. Tak nedifusne. GG. Takže. Částku. Živý. No to nechci. Need a drop. Feeling sight. Hmm. Spike down mid. Last player standing. Kuranovi hejdouci. Částku. Bych se měl přestat omlouvat včera. Prostě. Ten ghosta. Ne, potřebuji. Need a drop. Reina, come, come, come. Come here, come here. Okay. Cutting their vision. Tak to nemá. Thank you. Ooh. My turn. Last player standing. Jsem kokos. Remaining. Musíme vyhrát, je to 10. Tak já bych si měl připravit ten program, o kterém tě stříhám, že? Že tady tohle, nemám peníze na Vanda. A kdybych měl, tak mě nekoupil, ale řekni, jsem koupil. We win. We survive.
I saw that. Spike, Sova. Wow, Sova. Sova, Spike, please. Please. Please, Spike. Please. I saw the tiger. Tam skin je hnusný. Já jsem rád, že mám skin. Já mám skin svůj taky, a ten je hezčí než to. Jako není úplně hnusný. Ne. Enemy remaining. Cutting their vision. Up. He's going down, she's going down. No, já jsem taky down. No. Match point. Tam kapnu jenom. Už pracuji na tom videjku. Kdy na to, jakoby, tam ten je možná hezčí. Jako, co to tak udělám, no? Když já mám právě můj první vandalský. Jak takový na šeru. No to vidíte, jak je to tak hezké. No. Come. Lámka. A myslíte, co myslím, ne. To myslím, jako rychlost. Žádnou není. There. Co? Cheater? Já to říkal! Martine! More! Ha! To jsem neviděl. No Valorant má dobrý anti-cheat, tak tady jsou ty dvě hry, co jsme vyhráli, tady se první vzali. To byl první, to jsem měl 22 kg. A hru jsme vyhráli, to jsem byl druhý. Ty červený jsou proti nám, to jsem byl druhý a já jsem měl 26. Tak myslím, že se mi nám to video líbilo, doufám a zdar.